Gibbington, Vermont, před 17 lety. Ďáblova bažina. Současnost. Pomoc! Pomoc! Liso! Liso Jonesová! Ozvi se! Tady jsem! Jen klid, Jimmy. My ji najdeme, nebojte se. Liso! Liso, kde jsi? Pomoc! Liso! Liso! Prosím, pomoc! Kdo je tam? Šerife, slyšel jste to? Jo, jdeme. Dejte pozor na Jonesa. Tudy, tady je! Liso! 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 Ozvi se! Pojďte sem! O, proboha. Liso... Liso! Liso! Drahoušku! Drahoušku! Co je? Je na tobě řada, abys vynesla smetí. No jo. Oh. Nemůže to počkat, mám migrénu. Už zas? Vážně bys si s tím měla něco dělat. Jo, Melanie, vážně bys s tím měla něco dělat. Shh.
Prosím. Zdravím, Melanie Blameová. Je to Melanie Blameová? Ano. Ahoj, tady je Jimmy Fuller. Kdo? Aha, takže si na mě nevzpomínáte. Já nevím, měla bych? V Gibbingtonu jsme byli sousedé, ale odstěhovala jste se, když vám bylo... 12. Jo. Z Gibbingtonu jsem odešla ve 12. O co jde? O vašeho otce, Melanie. Cože? Co je s ním? Nemluvila jsem s ním už věčnost. Za to on o vás mluví pořád. Ano? Ano, ano, mluví. Vlastně to on mě požádal, abych vám zavolal. Jestli chce půjčit, tak ať na to zapomene. Dělám recepční a nebydlím sama. No, nic takového. On... Nedaří se mu dobře, Melanie. Je nemocný, myslím, že byste sem měla přijet. Nemůžu odjet do Gibbingtonu. Přijdu o práci. Melanie. Váš otec umírá. Co? Ano, umírá a já si nejsem jistý, kolik času mu ještě zbývá. Myslím, že byste sem měla přijet, víte? Jste jeho jediná příbuzná. Ale tátu jsem neviděla už roky. Možná to chce dát do pořádku. Na to je už trochu pozdě, ne? Tak to si nemyslím. Podle mě si to nemyslíte ani vy. Rodina je rodina. Pokud se budete chovat takhle, tak tu končíte. Ale proč ho nemůžeme zastřelit, šerife? Je vidět, že nejste zástupce šerifa, jinak byste věděl, co je spravedlivý proces. Co kdybych ho střelil do nohy? A Jones ho střelí do hlavy? To je proces! Vím, co cítíte, Jones. Ale musíme Howarda předvést, ne zabít. Pokud to nedokážete, zabásnu vás. Díky za nic, šerife. Hranice města Gibbington. Zdravím, Melanie. Vy jste asi Jimmy. Sakra! Nevzpomínáte si na mě. Byl jsem do vás zamilovaný, když mi bylo tak 9. Promiňte. Ale... Je to dávno, co jsem opustila Gibbington a všechno v něm. Ne, nemusíte se omlouvat. Jak sama říkáte, je to už dávno. Mimochodem, teď jste mnohem krásnější. Napadlo mě, že vás doprovodím do města, kdybyste zapomněla cestu. Je to přece jen... Už dávno. Už dávno. Jo, jo. Jo, jasně. Tak fajn. Dobře. Moc si toho nepamatuju, ale rozhodně to tu nevypadalo takhle. Však to znáte. Firmy to zabalí a odejdou pryč. Lidé jdou za prací. Každý chce jen lepší život. Nikoho nenapadne, že by to tady mohlo vymřít. No a co vy? Proč jste ještě tady? Děláte si legraci? Já to tady miluju. Jo, je to jako žít ve starém černobílém filmu. To vám musí znít hrozně, ne? Městské dívce, jako jste vy. Vlastně ani ne. Vůbec ne.
Nemluvili jsme o mém tátovi. Ano. Ano, budeme, jen zastavte na kraji silnice, tamhle. Proč? Tohle není cesta k tátovu domů. On je v nemocnici? Chtěla bych tátu vidět. Dobře, Melany. Váš táta je totiž... Proboha, on umřel včera večer, ještě než jsem se stihla rozloučit. Ne, on není mrtvý a dokonce ani neumírá. Cože? Fajn, vím, jaký máte se svým otcem vztah. Věřte, vím to, ale říct vám, že umírá, byl jediný způsob, jak vás sem dostat. Tak jsem to udělal. Co jste to za zrůdu? Když někomu řeknete, že mu umírá táta. Věřte mi, pravda je mnohem horší. Vystupte z auta. Melany. Vystupte. Ven, běžte. Hledají ho pro vraždu. Co jste to řekl? 17letá dívka. Královna plesu. Táta ji střežil jako oko v hlavě. Pomozte mi! Prosím! Našli ji v bažině obličejem vzhůru. Nebyl to pěkný pohled. Já vám to nevěřím. Táta by nikdy nic takového neudělal. Jste si tím jistá? Jistě, že ano. Můj otec není vrah. Jsem rád, že to říkáte. Jenže teď po něm všichni jdou. Šerif, otec té dívky, všichni. Potřebuje naši pomoc. Potřebuje někoho, kdo mu věří. Potřebuje svou dceru Melany. To je šílenost. Ano, je to šílenost. Ale jestli chcete, vraťte se domů a zapomeňte na to. Jen jeďte! Nemyslím si, že jste taková. Jak to můžete vědět? Neviděl jste mě od mých 9. 7. Vám bylo 7, mě 9. Bylo to... Já nevím. Asi prostě dokážu odhadnout povahu. Jste moc hodná na to, abyste se k otci otočila zády. Nelsonovi se nebude líbit, že jdeme před ní. Ale Nelson nenašel svou dceru plavat v bažině. A teď ticho. Bolí vás hlava? Jak víte, že mě bolí hlava? Ano, bolí. A vy mi to neulehčujete. Vím o někom, kdo vám pomůže. Tady zahněte doprava. To vás dá do pořádku. Tady je můj chlapec. Přísahám, že pokaždé, když tě vidím, si větší. No, není krásný? Ano, asi ano. Asi? Tak se podívejte znovu. Dobře. Shelly, tohle je Melany. Melany, to je pěkné jméno. Melany Blameová. Oh, Howardova dcera. Shelly. Připadala jste mi povědomá. Když jsem vás viděla naposledy, byla jste ještě malý cvrček. Odešla jsem odtud ve 12. Hned potom, co mohla... Ale samozřejmě, promiňte, někdy mi pusa jede tak rychle, že jí mozek nestihne zastavit. Pěkné hodinky.
To je má sbírka. Když jsem je našla, byly všechny po smrti. Já jsem jim vrátila život. Všechno je jen energie. Elektrická energie v různých formách. Ona mi nevěří. No, máš možnost to dokázat, protože tady Melanie má bolesti hlavy velké jako Texas, že jo? Ne, už je to mnohem to mladší. To nic, jen si sedněte. Posaďte se. Podívám se na vás. Jimmy mu jsem pomohla už aspoň 100krát. Je to tak? Jo, ano. Počkejte tady. Pokud jde o vašeho otce. To je on ve šťastnější době. Tamhle. Napijte se. Udělá vám to dobře. Co to je? Voda z bažiny. Whisky. Nemáš smysl pro humor. Jste v pořádku? S bolestmi hlavy ještě nevím. Ale protáhlo mi to dutiny. Oh, vy jste ale stuhlá. Nedivím se, že vás bolí hlava. Vy všichni mladí běžíte za tím, co se leskne, jako mury do plamene. Honem, honem, honem. Ale proč? Nakonec se stejně sejdeme na jednom místě. Co vaše hlava? Jak jste to udělala? Žádná kouzelnice neprozradí své triky. Už ti ji vrátím. Ano, měli bychom jít. A nechovej se jako Nebudu. Cizí. Slib mi to. Slibuju, mami. Mami, Shelly je vaše matka. Jo, máma, kamarád na ryby, zdravotnice. Mám štěstí, že jí mám. Štěstí, že máte mámu. No, co kdybych řídil já? Je toho na vás dost. Měli bychom se radši rozdělit. Jo. Od čeho máte tak špinavé ruce? No, nejspíš jsem si je zašpinil o dveře od auta. Tuhle část lesa znáte, he? Nevybavuje se vám něco? Ani ne. Mělo by? To já nevím. Možná. Nejspíš ne. Kolik vám bylo, když jste tu byla naposledy 12? Já si z té doby nic nepamatuju. To byla jen větev. Víte, bažina je jako starý dům. Pořád se sesedá. Takže tam někde nějací lidé honí mého otce? Jo. Jo. Jak můžou vědět, že tady ještě je? Že neutekl z města? To nevědí. Ale vzhledem k minulosti vašeho otce a k bažině je dost pravděpodobné, že tady někde je.
Měli bychom se ho pokusit najít dřív než oni. Slunce zapadá. Určitě to pro dnešek zabalí. Pokud ho nenajdou. Nenajdou. Na vašeho tátu si jen tak nepřijdou. Pojďte. Na tohle si nevzpomínám. 1985. 85? To byla vaše máma ještě naživu? Ano. Zjistila jste někdy, jak byla to nehoda nebo sebevražda? Ne. Našli ležet mrtvou v bažině, že? Mohli bychom o tom nemluvit, prosím? Ptal jsem se na to, protože... tak našli i tu dívku. Vy tedy umíte rozveselit. Chcete snad říct, že se můj táta pomátnul? Je mi to líto, Melan. Vám je to líto? Co to tu dělám? Proč tady vůbec jsem? Vás znám nejspíš líp než svého otce. Rodina je rodina. Jo, říká se to. Co kdybych vás nechal chvíli o samotě, abyste se tu rozkoukala? Ano, prosím. Víte, je toho na mě trochu moc. Jo. Ještě mám doma nějaké povinnosti, takže... Počkejte, jak se dostanete zpátky? Přijeli jsme mým autem. Pěšky. Bažinou? Venku už se stmívá. No mě si starost nedělejte, já to zvládnu. Udělejte si tady pohodlí. Dejte si čaj. Zatím. Stůj nebo střelím! Zdravím, Howarde. Co to sakra je? Huh?
Ani se nehněte a dejte ruce nad hlavu. Hned. A kdo sakra jste, slečno? Melanie Blameová. A kdo jste vy? Já jsem ta, která má pistoli. Co se děje, Jolie? Našla jsem v domě podezřelého, šerife. Pokud se nepletu, jste Howardova dcera Melanie, že? Jeho dcera? Jo. Tak musíte být na otce pyšná. Jenom klid. Dej to pryč. Takže, Melanie, nemáte ponětí, kde je teď váš otec? Ne. Co tady děláte? Jen ho hledám. Tak jako vy. Víte o tom, co udělal? Vím, co si myslíte, že udělal. Vím, proč utíkal. Ale ne kam. Jinak byste mi to řekla? To nevím. Tak tomu říkám upřímnost. Je tady! Je ten parchant tady! Uklidněte se, Jonesy. Tady není. Kdo je ona? To je Howardova dcera. Měl bych ji zabít. Ne. A budeme si kvit. Prosím. Řekl jsem vám, že vás zavřu, když se budete takhle chovat. Okamžitě dejte pryč tu pušku. Jonesy? No tak, nemůže přece za to, že se Howard zbláznil. Běžte za ostatními a jeho vemte sebou. Ano, pane. Jdeme. Jdeme. Omlouvám se vám. Právě přišel o svou dceru. Váš táta je v pěkný brindě. Jo. Kdy jste s ním vlastně mluvila naposledy? Nevím přesně. Možná v roce 93. Děláte si legraci? Ne. Jen tím chci říct, že se s tátou moc nestýkáme. Tak proč jste sem k čertu přijela? Slyšela jsem, že má problémy. Rodina je rodina nebo tak něco. Já vlastně ani nevím. Víte, váš táta za mnou před pár dny přišel. Byl celý od bahna, i vlasy měl slepené bahnem. A pořád opakoval, že prý se tady v bažině pohybuje nějaký netvor. Že zabil jeho ženu, jeho přátele a že si teď jde pro něj. Cože? Jo, jsem nerad, že vám to říkám já. Ale Howard je cvok. Měl jsem ho už dávno nechat zavřít. Možná by se nic z toho nestalo. Jenže když byl mužem zákona, tak jsem se k němu podle toho musel chovat. Jaký netvor? Holý nesmysl. Stejně jako Bigfoot, Loch Nesska, Chupacabra. Každá bažina má svou legendu. Žádná nestvůra tam není. Ale něco tam přece je. Váš otec. Už bych se měl vrátit k pátračce, než se navzájem postřílej. Takže vy tady nějakou dobu budete? Asi tak jednu, dvě noci. Je to můj dům, ne? Pošlu sem Jolene, aby na vás dohlédla, jen pro jistotu. Ne, to je v pořádku. Jimmy se každou chvíli vrátí. Jimmy? Který Jimmy? Jimmy Fuller. To on mi o tátovi řekl, proto jsem přijela. Vážně? Ano, bydlí tady. Říkal, že jsme byli kamarádi. Myslel jsem, že tady všechny znám. No, byl v armádě. Já nevím, jeho máma je Shelly, má jídelnu. Myslíte Shelly z obchodu, tu Shelly? Jo. To jsem nevěděl, že má dítě. Tak to je tady tajemství. Ale ta stará dáma je trochu divná. Jo, já jí to neřeknu. Teď poprvé jste se usmála.
Poslyšte, já vás tady nechám, ale kdybyste cokoliv potřebovala, klidně zavolejte na policii. A kdybyste se rozhodla odjet, tak mi dejte vědět. Jo. Ano? Opatrujte se. Haló? To nebyl nejlepší nápad. Promiňte, byla to vážně blbost. Omlouvám se. Tak dobře. Fajn. Díky. Rádo se stalo. Zmeškal jste pokus o linčování. Cože? Otec té dívky mi chtěl ustřelit hlavu brokovnicí. Ježiši. Naštěstí mu to šerif rozmluvil. Šerif Nelson je dobrý chlap. Byla tu i zástupkyně Jolene? Ano. Je to drsná policistka. Jo. A Nelson uctívá jako štěně. Je to milé. Zvláštní. Vy je znáte, ale on nevěděl, kdo jste vy? Tak to mám rád. Nechci tu být nějak zvlášť slavný. Nechali vás tu samotnou, když kolem běhá ta domobrana? Myslíte, že to je bezpečné? Chtěli tady někoho nechat, ale... Řekla jsem, že tady... Ale nemusíte. Ne, s radostí. Já jen radši nejdřív dívku pozvu na večeři. Červenáte se. Nemyslela jsem to. Jasně, že ne. Ani já ne. Však víte. Já nikomu z nich nevěřím. A mě věříte? Mhm. Šerif říkal, že za ním můj táta před pár dny přišel a mluvil o nestvůře v močále. O ďáblovi z bažin. No jo, ty příběhy o netvorech. Zeptejte se mámy, ta jich zná spoustu. Náhodou je to legrační. Váš otec na nestvůru už roky svádí všechny vraždy. A co myslíte vy? Existuje ten netvor? Jistě. Je jich tam spousta. Viděl jsem je. Nestvůry, které dělají hrozné věci. Které by člověk neměl spatřit. S puškami a noži a... Chceme uvěřit povídačkám o netvorech, protože neuneseme pravdu. To my jsme ti netvoři. Myslíte, že to táta udělal? Proč se o to starám? Je to pro mě cizí člověk. Vždyť ho ani neznám. Proč jste mi zavolal? Proč tohle musím zažívat? Melanie, jak byste se cítila, kdybyste... Jsem přijela třeba za 5 let a zjistila, že se tohle všechno stalo. No jak asi? To já nevím. Možná, že líp. Ne. Tomu nevěřím ani v nejmenším. Myslím, že je důležité znát své rodiče. Porozumět jejich minulosti. Ti, kteří na ní zapomenou. A tak dál, a tak dál. Myslíte, že kdybych to o tátovi nevěděla, stal by se ze mě cvok? Takhle jsem to nemyslel. Možná byste se měla trochu vyspat. Kde budete spát vy? Spát? Co? Já nebudu spát. Seržant by mě zabil, kdyby zjistil, že spím ve službě. Ne, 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 tohle je perfektní. Tak. No. Tam nemůžete spát, přeháníte. Ale můžu. A žádné odmlouvání, jo? Jste si jistý? Ano. Jistý. Hm.
Běžte. Jimmy? Jsou mrtvé. Kávu? Pojďte dál. Vypili jsme ji. Byli jste tam celou noc. Myslela jste si, že vás tu necháme samotnou? Vrah je pořád na svobodě. Vrah, kterému bych podle vás mohla pomoct utéct, nebo jsem měla být návnada? No, jedno stejně hloupé, jak druhé. Ale já přece nebyla sama, byl tu Jimmy. Kde tady? Celou noc seděl na židli a hlídal. Neviděli jste ho odcházet. Zdá se, že je gentleman. Jolene, viděla jste odsud dnes ráno někoho vycházet? Ne, pane. Fajn, uděláme to takhle. Já to tady objedu v autě, začnu u močálu a proberu to až sem. Nejspíš to budu dřív než pátračka. Jimmy Fuller existuje. Přísahám. Aha. No tak, kde je ten váš přítel? Není to můj přítel, sotva ho znám. Co pak se vámi nepřijal z města? Ne, vyrůstali jsme spolu v Gibbingtonu. Byl dlouho na středním východě, asi v armádě.
Vážně? Tam byl přece jen Paul Westerfield a John Martini. Jsme malé městečko. To je můj táta. Je pěkný. Je mrtvý. Tihle všichni. To je pan Dell a pan Baynor. Ten dokonce... Ale vám je jedno, jak se jmenují. Víte, váš otec je jediný, kdo z té fotky ještě žije. Všichni jsou mrtví. Ano. Zdravím. Taky vás zdravím. Beethoven. Nádhera. A kdo jste vy? Jimmy Fuller. Moc mě těší, šerife. No, promiňte, zkrátka lesem. Takže vy jste ten zmizelý přítel? Čí přítel? Mluvil jsem s Melany Blameovou. A? Tohle vám řekla. Vlastně ne. Odkud vy vůbec jste? A popravdě od nikud. Jen se procházím na raním vzduchu. Ne, já myslím, odkud pocházíte. Melany mi říkala, že jste odsud, ale... Myslel jsem, že tady každého znám, ale vás jsem nikdy neviděl. No, víte, já si většinou vystačím sám. A taky hodně cestuju, možná, že proto jsme se ještě nepotkali. A byl jsem vždycky na správné straně zákona. Nebo se nenechal chytit. To byl jen vtip. Takže mohl bych už jít? Spěcháte někam? No, teda já. Vždyť jste viděl Melany. Jo, poslyšte, dám vám radu. Nenechte je tam samotné moc dlouho. Naprosto s vámi souhlasím. Takže se vraťte do domu, ale dejte pozor. Možná, že tam někde běhá vrah. Ano, slyšel jsem. Dobře. A mimochodem... Ano? Neviděl jste náhodou něco zajímavého, když jste se procházel na tom hraním vzduchu? No, bohužel nic jsem neviděl, šerife. Ale kdybych viděl, určitě vám zavolám. Opil se a padnul do tekoucího písku. Toho dostala divoká kočka, možná medvěd, těžko soudit. Tenhle byl plavat, zapletl se do rákosu a utopil se. A váš otec? Oběsil se na starém javoru na podomácku vyrobeném laně. Věříte tomu? Proč vy ne? Ne, já tomu nevěřím. Znala jsem tátu, nebyl ten typ. Neměl deprese? Nebyl šikovný. Nedokázal by uvázat provaz, aby si zachránil život, natož si ho vzal. Říkala jsem jim to. Jo, říkala, ale... Byla jsem ještě malá. Kdo by věřil dítěti? Popravdě řečeno, to byl asi důvod, proč jsem šla k policii. Možná, že jednou zatknu jeho vraha. Vy si nemyslíte, že to byl můj táta, že ne? Že je zabil? Je to jen teorie. Ale jisté je, že to nebyl žádný netvor. Byli přátelé, proč by je zabíjel? Jak dobře otce znáte? Moc ne. Potom, co umřela máma, mě poslal bydlet k tatě. Řekl, že nezvládne tu bolest a ještě mě. On prostě nezvládal život. Potom, co se to stalo vaší matce, se ten chlap pomátl. Je to blázen, Melany. A blázni nepotřebují důvod.
to snad... No to snad ne. A sakra. No jistě. Museli prasknout obě. Co to... Slyšela jste to? Co to bylo? Výstřely. Nelsonova zbraň. Nebo jiná? Ne, to byla P-85, jasně. Je to šerif. Ten zvuk se mi nelíbí. Já nic neslyším. Právě to se mi nelíbí. To auto, co stojí dole u cesty, je vaše? Ano. Dejte mi klíčky. Je to moje auto. Dejte mi klíčky. Vrátím se. Doufám. Ukrytý poklad? Tady jste. Scházel jste mi ráno. Ano, omlouvám se. Já jsem si uvědomil, že sem ráno přijde šerif, tak jsem nechtěl překážet. Co je to? To nevím. Asi nějaká tátova tajná schránka. Je tam něco usvědčujícího? Ajaj, to byl špatný vtip, promiňte. Jo. Já nevím, co to je. Právě jsem to našla. To počká. Myslím, že bychom měli jít. Měl bych nápad, kde bychom mohli vašeho tátu najít. Ale měli bychom si to prohlédnout. Jsou tady články o mé matce. To nikam nevede. Dejte to zpět a pojďme. Váš táta vás potřebuje. Ano? Jdeme. Kam tahle pěšina vede? Nejspíš nikam. Povozy tažené koňmi vyrývají z močálu rašelinu. Za nějakou dobu se z toho stane cesta pro lesáky. A vy snad víte, kde je táta? Ani ne. Na tom nesejde. Proč tohle to říkáte? To vy jste mi volal, abych přijela a pomohla tátovi. Člověku, kterého ani neznám, který mě nechal u cizích, když mi umřela máma. On najde nás. Chápete? Ne. Vy mi neříkáte všechno, že jo?
Vy něco víte? Že jo? Zůstaňte stát. Běžte od ní dál. Tati? Běžte sakra dál od mý dcery. No. Myslím, že na to už je trochu pozdě, Howarde. To nic, tati. Dej tu pušku pryč. Jimmy je náš přítel. Přišli jsme ti pomoct. Věř mi, on není tvůj přítel. A vyběžte od mé dcery. Hned. Ahoj, Howarde. Nedělej to, Ede. Ano, víte co, Jonesy, nedělejte to. Tenhle zabil tvou dceru. Ne, tati, tvá mysl tě šálí. Něco takového by nikdy neudělal. Má mysl mě nikdy nešálí a hlavně ne u něj. Drž se od něj dál. Melany, prosím. Víte co, Jonesy, co kdybyste dal tu pušku dolů? Co? Proč? No, protože jsem sobecký. Tak to by stačilo. Protože jsem čekal až moc dlouho, aby mi to pak zvoral nějakej venkovský křupan. Jasný. No, běžte do háje, klidně mě zastřelte. Vaše pušky mi neublíží. Rychle střílej! Pojď se mnou! Jsem u tebe! Rychle jdeme! Co to sakra je? To si nepřeji vědět! Jste tady, šéfe? Nelsne! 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 Ne, ne! Že jsem se tě snažil zabít, Howarde. To ti musím říct. Kdyby šlo o mou dceru, udělal bych to samé. Takže ty teda určitě nejsi cvok. Tahle ta díra je důvod, proč byl takovej problém tě v bažinách najít. Možná pro vás, ale pro tu věc. To není vůbec žádný problém. Jdeme. Počkej, tati. Kdo je ještě v bažinách, kromě Nelsona? Kromě něj Jolene, Bix a ještě pár lidí z New Drop. A to není dobré. Proč? Proč? Protože jsou teď ve velkém nebezpečí, proto. Bix ten zvládne všechno. A no, doufejme, jdeme.
Pojďte. Ty máš auto, že, Mel? Vzala si ho Jolín. Ale ty máš auto. Jo, mám dodávku. Tak nalož mou dceru a odvez ji odtud. Já tě tady nenechám, na to zapomeň. Odvez si, co nejdál, to jen půjde. Hleda, že se pak vrátím a dám ty příšeře, co proto. Máte vy vůbec ponětí, proti čemu tady stojíme? Je jedno, proti čemu stojím. Přestaňte, oba dva. Melanie. Dovnitř. Co? Potřebuju lékárničku. A dlužíš mi vysvětlení. No tak. Jak mu je? Ten má dost tuhej kořínek. A jako většina lidí odsud, co z toho dostane? Tak jako ty? Doufám, že ne. Taková posedlost po odplatě tě může zničit. Sežere tě zaživa. A to se stalo tobě? Jo. Mně. A jemu. To je Jimmy. To není Jimmy, ale... Pak... Víš, Melanie, všechno to začalo před 20 lety, když jsem dělal šerifa. Stala se vražda. Vzpomínáš na tu vraždu v bažině? Děsivá věc. Byla to dcera našich známých. Darlina holčička, že? Bylo jí 12. 12 let. A matka ji tehdy musela přijít na stanici identifikovat. Byla prostě k nepoznání. Od začátku jsme podezřívali jednoho cizáka. Byl v městečku novej, chodil do starý jídelny. Kšeli, že jo? No, neměli jsme důvod ho podezírat, až na... Víš, jak máš někdy z někoho takovej zvláštní pocit? A z toho chlapa jsem měl vážně divný pocit. Nemohl jsem o něm nic zjistit. Snažil jsem se. Páni, snažil, ale nemohl jsem mu nic dokázat. Zažral jsem se do toho a nemohl přestat. Věděl jsem, že to není dobrý člověk. A pak mi lidi začali říkat, abych to už nechal být. Zapomeň na to. Tohle tu holčičku nevrátí. Já to věděl. Ale pořád jsem na to musel myslet. Stále víc a víc jsem ho nenáviděl. A pak jsem se do toho zažral a začal ho opravdu nenávidět. Uvědomil jsem si, že tomu Parchantovi by klidně mohla projít vražda.
Promiň, holčičko, neměl jsem... Už jsem velká holka, tati. Víš, zžíralo mě to zaživa. Chápeš? Úplně mě to zžíralo zevnitř. A on to věděl. A věděl, že já to vím. A bylo mu to jedno. V jednu chvíli jsem se najednou rozhodl, že z něj dostanu přiznání za každou cenu. Skvělý, Howarde. To není skvělý. To vůbec není skvělý. Byl jsem muž zákona a měl jsem odvést mnohem lepší práci. Ale i tak jsem do toho šel. Vzal jsem pár chlapů a sledovali jsme ho do bažin. A dostali jsme z něho doznání. To mi věř. Dostali jsme z něho doznání ke znásilnění a vraždě. I se všemi hroznými detaily. Smál se. Bože, jaký zlý věci nám tehdy řekl. Já jim to říkal. Říkal jsem, chlapi, zacházíte moc daleko. Tohle nemůžete. Jeho doznání už přece máme. Co to děláte? Ale je už nezajímala spravedlnost. Šlo jim jen o odplatu. Pak jsme ho pohřbili. Tam v té bažině. A jen krátce na to jsme našli... Našli jsme tvou mámu. V bažině. A... Tohle bylo vedle jejího těla. Nakonec si pro tebe přijdu. On zabil mou matku? Ne on. To. Byla zavražděna. To mi nikdo neřekl. Nemohl jsem ti to říct, Melanie. Podívat se ti do tváře. Co pak to nechápeš, holčičko? Nemůžeš to pochopit. To já jsem za to mohl. Já. Ne, ne, neobvinuj se za to. Ty jsi ji nezabil. Ale nezabránil jsem, aby ho zabil. Já s ní souhlasím, on si to zasloužil. To ta jeho hrozná posedlost po pomstě mu vzala ženu. A mě dceru. Odešli i tihle, jeden po druhém. A pokaždé to vypadalo. Na nehodu nebo sebevraždu. Ale vždycky se jednalo o to. Ale nový šerif ti nevěří. Ano, já vím, že mi nevěří. Nikdo mi už nevěří. Po čase jsem přestal věřit i já. Ale nikdy jsem ho nepřestal hledat. A nikdy nepřestanu. A každičký den jsem mu na stopě. Pořád studuju terén a pořád hledám. My víme, tati. Jo, jo, snažil ses. Takže dá se zastavit. Možná. Tyhle tři body jsou místa, kde našli těla. Uvnitř města. Žádná vražda se nestala za hranicemi města. Počkat, on nemůže překročit hranice města. Když jsme se potkali, neudělal ani krok mimo. Byl od mého auta 3 metry a chtěl, abych přijela k němu. Vidíš ho? Ne. Ale slyším ho tu. Co to je? Zasáhnul jsem ho. To. Je to pryč? Ano, asi ano.
počítači. Sakra, vždyť je velký a rychlej. Pomoc! Dokud ji slyšíme, je pořád ještě naživu. Doufejme, že jo. Tam je. Ano, my víme. Howarde, moc se omlouvám. V pořádku, jsme rádi, že jste ještě mezi námi. A kde je Nelson? Ne, on je... Abix? To nevím, je mi to líto. Kde je Melanie? On to... Prostě jí to vzalo sebou. Musíme ji osvobodit. Máte dost nábojů devítek. To je nápad. Běž do města, sežeň náboje a všechno, co by se mohlo hodit. Co pak na to máme čas? Čas? Jak to myslíš, jestli máme čas? Využívaj... Aby mě dovedla k němu, máme spoustu času. Pojďte. Jak se daří? Jak to zvládá vaše žena? Poslal jsem jí k sestře do Burlingamu. Shelly, potřebuju všechny náboje, které tady najdete. Hlavně, aby to střílelo. Kulky a na co? Co, vy jste našli Howarda? Jo, našli jsme ho. Rychle, pospěšte si, no tak. Vy ho chcete zabít? Howarda ne. Někoho, nebo spíš něco jiného. Jak to? Jak to myslíte? Něco Shelly, jiného? Tohle byste mi určitě nevěřila. Napište mi to na futro. Mi tohle děláte? Na něco si vás zeptám. Kdybyste třeba vyhrála v loterii, ano? Ptala byste se, proč se to stalo? Ne. Jistě, že ne. Začala byste přemýšlet, jak ty peníze utratit. Jo. Jen když se lidem stanou zlé věci, tak se začnou ptát, proč já? Proč já? Proč já? I tohle může být podle úhlu pohledu dobré nebo špatné. Třeba pro mě to vypadá moc, moc dobře. Kam vlastně jdeme, Howarde? Myslím, že vím, kam ji odvedl. Tam, kde to všechno začalo. Tam, kde jsme ho pohřbili. Jo, ale měli bychom si dávat pozor. Odřízněte ho. Víte, Melanie, mohli bychom si spolu ještě užít. Takhle vypadáte moc přitažlivě. Ale víte co, když vím, že každou chvíli přijde váš otec, je to pocit, který... Vlastně ani nevím, jestli se to dá dostatečně popsat slovy.
Viděl jsi tam něco? Jo, je tam svázaná, ale živá. Takže bylo by dobré, abyste se zkusila dostat za něj. Máte nůž nebo tak něco? Jo, jo. Zkuste ji osvobodit, naštěstí na vás úplně zapomněl. Myslíte, že to zvládnete? Jo, jo, tohle zvládnu. A dobře, tak běžte. Tak jo. Udržuj odstup. Aha, kavalerie dorazila. Já věděl, že přijdou. Pojďte sem, chci, abyste to viděli. Neodejde od ní, aby nás honil. Toto můžem stát věčně. Můžeš zůstat tady. Co chceš dělat ty? Prosím tě. Howarde. Howarde! Pořádku, Mel? Howarde, je svázaná mezi dvěma stromy a za chvíli jí to roztrhne. Nemyslím, že jí je teď moc fajn. Jsem v pořádku. Jak chcete? To nepotrvá dlouho. Ona s tím nemá nic společného. Proč ji nepustíte? Potom mě budete mít jen pro sebe. Ale Howarde... Já už vás mám jenom pro sebe. Myslíte? Prozradil vám otec všechny pikantní podrobnosti ohledně našeho předchozího setkání? Řekl mi, že jste šílený vrah, jo. A taky to, že se ona a jeho kumpáni jedné noci rozhodli, že mě vylákají do hlubokého lesa. Vymlátí ze mě duši a hodí mě do bažiny? Tohle vám taky řekl? Určitě ano. Muž zákona. A co já, Howarde? Co moje práva? A co práva všech těch lidí, které jste zabil? No. Ano. To znamená, že my dva jsme úplně stejní. tamhle vidím Jonesyho. Jasně, všechny ostatní už jsem zabil. Klidně toho můžete nechat, Jolene. No! No! Rychle. Rychle. Stává se z něj strom. Rychle. Tak jo. Ne! Tudy! Musím se vrátit pro tátu. Ach, nebuďte hloupá! Ten si poradí líp než my všichni. Pojďte. Musíme jít dál. Pojďte! Pojďte! Není to od nás daleko. Co? Co? Co myslíte? Já ho cítím. Dívá se na nás. Pojďte, pojďte! Běžte od toho pryč! Nemůžu! O bože, zatraceně! Zvládnul jsem to.
No, pane bože, ty seš ale vážně hnusnej, Parchan. Už je to dobré, jsme v bezpečí, jsme za hranicí města. Zůstaňte tady. Jolín, myslíte, že byste jí mohla vzít do města? Ano, ano, to můžu. Tentokrát už ne. Půjdu jen, když půjdeš ty. Co ty na to? No, vždyť víš, že to nemůžu. Někdo ho musí, prostě ho musí zastavit. Zastavit to, ať tomu říkáme jakkoliv. Jinak tu dál bude vraždit lidi. Jakoby ho hnal hlad. Začalo to se mnou a se mnou to taky skončí. Tati, právě jsem tě našla. Nechci tě zase ztratit. Melanie. Jolín. Ano, dobře. Ty víš, že nejtěžší, co jsem kdy musel udělat, bylo poslat tě pryč. Přemýšlel jsi někdy o mě? Co jsem potřebovala? Ne. To ne. Ale jednu věc musíš pochopit. Kdybych snad někdy jen na milisekundu začal přemýšlet jako otec a ne jako Polda, byl jsem strachy bez sebe, co by se mohlo stát tobě, městu, každému. Mohl jsi mi to říct. Ježiši, ty jsi ale pěkně tvrdohlavá. To mám po svém otci. Dobře, takže teď ti dávám na výběr. Můžeš tu zůstat se mnou, nebo můžeš jít. Pokud půjdeš se mnou, musíš pochopit jednu věc. Věř mi, že vím, co budu. Poslouchej mě. To, co teď budu dělat, je nejlepší pro mou dceru, kterou mám rád víc. Podívej se na mě, než si to vůbec umíš představit. Ty jsi fakt děsnej. Pojď sem. Pojďte, vy dvě už musíte jít. Rychle běžte. Ne, pojďte. Je to správná cesta? Jo. Jak to víte? Orientační bod. Viděli jsme ho cestou sem. Počkejte. Howarde? Kde jste, Howarde? No tak. Co budu dělat, když už je to všechno? Totiž, jakou bych měl dál motivaci, a? Nějaké nápady? No, kromě čisté radosti ze zabíjení. A to je teda pěkná síla. Tohle je síla. Rychle, rychle! Jen klid, počítejte. Počítat? Počítat. Dobře. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Do desíti. To mě naučil táta. No, paf. Osm, devět, deset. Jedem. Jo. Co to bylo? To je on! Jeďte rychleji! Jedu jak nejrychleji můžu! Tam už je hranice, už ji vidím! Onem, rychle! Snažím se! Ne! Zůstaňte! Mel! Vydržte! Držte se! Už tam budeme! Vydržte, Melanie! Melanie! Jste v pořádku? Melanie!
Pane Bože, on se nechce vzdát. Není tamhle to vaše auto? Upoutejte jeho pozornost. Ale jak? Jak to mám asi udělat? Nějak ho rozptýlte. Dobře, tak ho rozptýlím. Jolín? Jestli máte lepší nápad, tak ho řekněte. Tohle vám moc nepomůže. Ty jeden parchant. Teď dávejte pozor, jedu co nejrychleji. Teď konečně opustíš Gibbington. Rychle musíme pryč, než to vybuchne. Vybuchne? Pojďte, rychle ven. Učekejte. Už je po všem. Už je dobře. Už je dobře. No, a je konec. Je po něm. Už to stačilo, ne? České znění připravili Kateřina Lojdová, Petr Neskusil, Jaromír Meduna, Tereza Pebarová, Martin Stránský, Zbyšek Horák, Hana Talpová a další. Překlad Iveta Pavlovičová, zvuk Milan Blažek, dialogy Eva Dítětová, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Daniel Dítěk.